Okay, čau, co tady děláš? Ty zase měříš trochu na prázdno? Budeš se divit, ale vlastně jo. Tentokrát se soustředím na jiný efekt než minule. Povídej, to mě zajímá. Pojď blíž, je to tajný. Pokaždý, když připojím trafo k síti, tak proud se zachová jinak než minule. Vidíš? Co? Proč? K čemu? Chcete znát odpověď na tyto otázky? Výborně, ve videu si je všechny zodpovíme. Asi nemá moc smysl přešlapovat na jednom místě moc dlouho, takže se do toho bez většího přemýšlení vrhneme rovnou po hlavě. O co konkrétně tu jde? Říká se tomu zapínací proud transformátoru, se kterým, jak jsme viděli, si můžeme užít kopu legrace nebo také nudy. Ta legrace však většinou souvisí s neustálým přibíháním od trafa k jističům a zpátky. Jde totiž o přechodový děj, který umí krátkodobě transformátorem provalit proud o velikosti klidně desetinásobku jmenovité hodnoty. Nemusíte se ale trafo bát, dokáže to hravě přečkat i bez většího šoku. Časová konstanta přechodáku je totiž velmi krátká, takže během několika period je vlastně povšem a trafo se konec konců nestihne ani zahřát. Jen se vlivem rázových elektromagnetických sil trochu zaklepe, zamudruje, jinak se mu nic hrozného nestane. Problémy nám činí zejména zdánlivě nahodilé vybavování jističů, takže buď to je musíme předimenzovat, nebo se snažit zapínací proud potlačit. Přechodový děj navíc nenastává vždy, je potřeba k tomu splnit určité podmínky a to nás dostává k druhé otázce, tedy proč. Princip transformátoru jsme probrali dostatečně v předchozích videích, takže víme, že i ve stavu na prázdno transformátor odebírá malý magnetizační proud. Aha, takže odtud vítr fouká. No jasně, technika se chová naprosto logicky, proto v ní nehledejme žádné složité záludnosti. Ale zpátky k věci. Magnetický tok je úměrný magnetizačnímu proudu a pokud uvažujeme ideální transformátor nebo také matematický transformátor, pak se navíc v ustáleném stavu spožďuje za napětím o 90 stupňů. Magnetický tok proto nabývá svého maxima a teď myslíme i toho záporného v okamžiku, kdy je napětí nulové a platí to i opačně, tedy nuly nabývá tehdy, kdy je napětí maximální a samozřejmě opět v absolutní hodnotě. Připojíme-li tedy transformátor k síti v okamžiku, kdy čistě teoreticky tok prochází nulou, není se čeho bát. Pracovní bod transformátoru se pohybuje v oblasti, která mu byla předurčena jeho elektromagnetickým návrhem. Pokud tomu ale tak není a transformátor je připojen kdykoliv jindy, pak je teorií očekávaný magnetický tok různý od nuly. Ale transformátorem přeci v době sepnutí žádný tok neprochází, to se jako může jen tak skokově změnit? Správná otázka, samozřejmě, že nemůže. Magnetický tok nutně musí začínat v nule a jeho maximum se odvíjí od časového okamžiku připnutí. Konec konců konkrétní velikost určíme integrací napětí podle následujícího postupu. V původní rovnici jsme mlčky ignorovali dvě proměnné. Jednou z nich je theta, která značí okamžik připnutí trafa k síti. Druhou je pak konstanta K1, je to integrační konstanta, se kterou se zkrátka musíme nějak vypořádat. Nejjednodušší způsob je víc počátečních podmínek, tedy dosadíme za čas T rovná se 0. Pravá strana je pak jasná, ta levá zůstává na našem uvážení. Chceme-li být přesnější, započítáme vliv remanence, tedy toku, který transformátor indukuje i bez napájení. Z této rovnice pak konstantu jednoduše vyjádříme a dosadíme zpět do rovnice původní. V průběhu magnetického toku nám tak přibyla stejnosměrná složka, díky níž se pracovní oblast transformátoru dostává do té části BH charakteristiky, které se za normálních okolností tak trochu štítíme, tedy do oblasti značného přesycení. A jak je vidět, na kráse to průběhu proudu rozhodně nepřidá. Z rovnice také vidíme, že ten nejnepříznivější možný okamžik dokáže transformátor nasytit až na dvojnásobek návrhové hodnoty. Je jasné, že se při zapínání netrefíme vždy do optimálního nebo nejméně příznivého okamžiku. Většinou to bude něco mezi, takže nikdy lépe, jindy hůře. OK, tomu bychom rozuměli, ale v experimentu jsme přece viděli, jak se ten proud postupně tlumí a není tak stabilní jako tady. Ano, magnetický obvod se musí nabít, jinými slovy, musíme do něj napumpovat energii a to se vždy děje s určitou časovou konstantou.
Vzpomeňme si na náhradní schéma transformátoru. S trochou představivosti si jej můžeme reprezentovat jako nelineární RL zátěž. Nelineární proto, že se pohybujeme daleko za kolenem BH charakteristiky. Časová konstanta takového zapojení dána poměrem L ku R a protože L je při sycení magnetického obvodu velmi nízká, časová konstanta nebývá velká. Náhle vidíme, že z té dříve zmíněné stejnosměrné složky toku je rázem složka aperiodická. Nebo stejnosměrná, ale její velikost se v čase snižuje? To nechám na vás. Nic to ale nemění na tom, že po odeznění přechodového děje se transformátor dostává do ustáleného stavu a vše se dál chová tak, jak jsme si vysvětlili v předchozím videu. Na úplný konec jen zdůrazníme, že je lepší transformátor připojit v maximu napětí než v jeho nule. Pravda, pokud započítáme i remanenci, vycházejí ty okamžiky nějak takto. Jo, a abych nezapomněl, ta poslední otázka, k čemu nám ten zapínací proud vlastně je? No přece k ničemu, tak se ho vždy snažte za každou cenu zbavit.